Domácí násilí je bití ve vztahu, v němž je člověk ponižován. Aby mohl být člověk ponižován, musí mu být zlomena jeho vůle. Vůli nejde zlomit jednorázovým způsobem. K tomu je potřeba drobných, větších, malých, silných i slabých, střídavě, ale průběžně úderů. Proto je tak zrádné, že je zpočátku nespozorovatelné a zaměňované obětí za něco jiného. Je to však skutečné zlo. Zlo je to rafinované. Tváří se mile pro lidi, kteří jsou vně vztahu. Oběť je tak odříznuta od lidí a jejich pomoci. Je spuštěn proces jménem peklo. Co bylo ve vztahu hezké, je postupně pošlapáváno a znehodnoceno. Zbývají oči pro pláč, navíc síly nezbývají. Jakmile oběť někde síly načerpá, jsou jí v zápětí odejmuty.